Ne, že jsem vydělal peníze, že jsem uspěl v právních sporech, že jsme respektovaní právě v tom právním prostředí, že jsme svobodní, ale hlavně pro mě, já jsem dosáhl tak před 10, 15 lety toho, co jsem chtěl, získal jsem absolutní svobodu. Absolutní svoboda je na tom, že můžu říkat svoje názory svobodně, můžu říkat všechno, protože jsem sociálně zajištěný. Jedinou nesvobodu mám to, že se starám o sport, protože tam musím pořád schánět na výplaty. Já mám 14 oddílů, dvě přípravky, já mám 300 lidí, dětí a mládeže. To je odpovědnost, kterou právě teď přemýšlím, jakým způsobem udržet, protože už to nejde skoro udržet.